Jak se vytváří Minecraft zvuky? Někdy celkem normálně. A někdy je to nahrávání šílený. Ovšem Minecraft se neskládá pouze ze zvuků, který vám hnedka ukážu, ale super důležitá je taky jeho grafika. Historie Minecraft loga tak je stejně dlouhá jako Minecraft sám o sobě a už od prvních dnů tak vznikalo spoustu konceptů, jak vlastně tohle z toho logo bude vypadat, od různých, který byly super barevný a takový hrozně moc hravý, přes některý, který se trošku blíží tomu, co máme dneska. První oficiální Minecraft logo tak už sdílelo některé ty myšlenky s tím logem dnešním, jako například, že má pokřivenou perspektivu, že je trošku nakloněný a zároveň taky už bylo šedivý. Ovšem tehdy tak bylo z bloků cobblestoneu, zatímco dneska tak je prostě jenom šedivý a zároveň tak taky bylo mnohem hubenější než to dnešní logo. Potom ale uběhlo pár let a v Minecraftu betě 1.4, tudíž až po té době, co jsem začal hrát Minecraft, tak vyšlo nový logo. No a to už se velmi, velmi blíží tomu, jaký známe dneska. Ovšem nenechte se zmást, tohle logo tak rozhodně není identický tomu, který můžete najít dneska v Minecraftu. Prošlo ještě spoustu, většinou spíš menšími změnami. Například tak taky přibyl ten známý easter egg, kdy se tam prohodí dvě písmenka a místo Minecraftu tak máte Minecraft, což znamená, že to není kopání a kraftění, ale mletý maso a kraftění. Tenhle ten easter egg, tak mimochodem máte šanci 1 k 10 000, že se vám zobrazí, když si zapnete hru. Každopádně, ty největší změny, které proběhly, tak byly především v tom, že to logo se trošku zmodernizovalo, kdy tam ty různé čáry, které jakoby ukazují, že to logo je prasklý, tak se narovnaly a zároveň tak to logo získalo takovej plynulej přechod mezi tmavšíma a světlejšíma barvama. Jenomže nastal velký problém, protože Minecraft jako hra a jako značka tak se začal čím dál tím rychleji rozrůstat. Nezůstalo to jenom u této klasické Java verze, ale velmi rychle tak se objevila i verze na mobily, potom samozřejmě i verze na konzole. No a s tím, jak přibývaly verze, tak přibývaly i různý Minecraftí loga. No a tyhle ty loga tak se ne vždy držely nějakého jednotného principu. Přesně naopak, ty loga tak vypadaly značně roztříštěně, měly si tam ten základní Minecraft nápis a pod tím, nebo třeba i nad tím a vedle toho, tak se zobrazovaly různé další nápisy, které se ale postupně už netýkaly jenom normálních Minecraftích her, ale i třeba různých akcí, jako různých log Mineconů, Minecraftu Live, Minecraftu Now a miliony dalších věcí. Pokud se vám líbí tohle video a nechcete přijít o další zajímavosti o Minecraftu, tak rozhodně nezapomeňte odebírat můj kanál, velmi tím podpoříte v natáčení videí a už za chviličku se dostaneme ke 120 tisícům. Díky moc. To stejný se ale netýkalo pouze log, ale i klidně těch herních ikon, kdy když si zapínáte tu hru, tak samozřejmě musíte kliknout na nějakou ikonku a to ať už na počítači nebo právě třeba na mobilu. No a tyhle ikonky tak taktéž nevypadaly stejně. Každá měla svůj vlastní styl, dokonce třeba i různý rozlišení většinou bloků trávy, který symbolizoval právě tenhle ten Minecraft. No a potom tak do toho přišly i úplně jiný Minecraft hry, jako třeba Minecraft Dungeons nebo samozřejmě Minecraft Earth. No a celý tohle tak začínal být prostě hroznej bordel. A tak se Minecraft grafici, kteří pracují přímo v Mojangu, rozhodli, že na tohle už sami nestačí a rozhodli se požádat o pomoc jednu známou švédskou grafickou lomeno designérskou společnost, která se společně s nima rozhodla vytvořit velký jednotný styl pro celou značku Minecraftu, tudíž nejenom právě pro tu obyčejnou Minecraftí hru, ale prostě úplně pro cokoliv, co je s Minecraftem spojený, tak aby kdekoliv uvidíte Minecraft, ať už v digitálním nebo i reálném světě, tak jste prostě jasně věděli, že to je Minecraft a že to třeba není nějaká čínská kopie. Jako první tak se notili ty loga a ikonky, tak aby to všechno krásně spolu ladilo, aby jakákoliv další hra v budoucnu tak prostě měla tenhle ten jednotný krásný styl, který bude ladit se vším ostatním. Ovšem, nezůstali pouze u toho a potom tak šli vytvořit i třeba například jednotný barevný palety, kdy třeba pro Minecraft tak vytvořili několik odstínů různých barev, který všechny spolu krásně ladí a společně vytváří tu Minecraft identitu. Ovšem pro třeba Minecraft Dungeons tak vytvořili také různou paletu, no a to stejný tak udělali i pro Minecony lomeno Minecrafty Live a všechny další věci, kde se Minecraft může objevit.
S tímhle s tím vším tak vytvořili jednotný grafický styl, který teďka můžete vidět téměř ve všech Minecraft videích nebo třeba i na jejich sociálních sítích, kdy různý příspěvky tak by měly mít například stejný takový pozadí, který právě využívá ty různý společné barvy, loga, ikonky a tak dále a tak dále. No a co je velmi zajímavý, tak aby vlastně zachovali tu identitu toho Minecraftu, tak využívají pro všechny tyhle ty prvky tu klasickou Minecraftí kostičkovanou mřížku s tím rozlišením 16x16 pixelů. O stejnou pomoc tak potom požádali i pro grafiku samotného vývojářského studia Mojang neboli Mojang Studios. No a tohleto logo hlavní tak můžete vidět kdykoliv, když zapínáte hru, nebo třeba když si takhle restartujeme Minecraftí texture pack, tak to krásně vidíte. No a to hlavní logo tak se skládá z takových písmenek, které se skládají z 3D věciček, kterým říkají Mojangs. No a tyhle věcičky tak mají symbolizovat hravost celého tohohle z toho studia, který si zakládá na kreativitě. A pro zajímavost se můžete podívat na různý prototypy, když vytvářeli tady tenhle ten styl, trvalo jim to samozřejmě dost dlouho a rozhodně to nebylo nic jednoduchého. A stejně jako grafika, tak jednotný styl potřebují i Minecraftí zvuky. No a Mojang o tom vydal naprosto fantastický video, kde hlavní sound designer, neboli prostě ten zvukař, který je zodpovědný za vlastně všechny Minecraftí zvuky, tak nám ukazuje společně se svými kolegy, jak právě vytváří ty Minecraftí zvuky, no a musím říct, že to je opravdu někdy hodně velká zábava. Dozvěděli jsme se například, jak vznikají některé Minecraftí zvuky, ale i třeba to, jaký zvuky jsou pro ty zvukaři nejtěžší na vytvoření, a to jsou zvuky nových mobů. Ti mobové tak totiž můžou mít různé vlastnosti, různě se chovají, mají různé nálady, mají různé charakteristiky. No a pro všechny tyhle situace, tak ti zvukaři musí vytvořit nějaký zajímavý zvuk, tudíž když například přidávají toho Sniffera, tak samozřejmě víme, že on takhle čmuchá, tudíž musí vytvořit něco jak čmuchá, potom tady různě bude hrabat, což opět musíte mít různě vytvořený zvuk, ale tohle se samozřejmě týká i mnohem komplexnějších mobů, jako tohohle z toho novýho Breeze, který prostě má opravdu spoustu různých věcí, které může dělat, může takhle být na místě a jenom levitovat, může se posouvat po zemi, může skákat, může útočit, no a pro všechny tyhle věci, tak musíte mít vlastní různý zvuky. Největší zábava také ale vytvářet zvuky pro neexistující fantazii příšery a moby, protože například když nahráváte obyčejného medvěda, tak prostě v fuzovkách jenom přijdete do zoo, tam nahrajete nějakého medvěda a máte hotovo. Ovšem u těch neexistujících věcí, tak si můžete kompletně vymyslet, jak vlastně budou znít, no a díky tomu, tak si s tím pořádně můžete vyhrát a dělat nějaký absolutně šílený věci. Pokud to není zvíře, pokud je to mob, který neexistuje ve skutečném světě, pak máte všechny možnosti s ním něco dělat. Neexistují žádná pravidla, musíte se rozhodnout, jak by měl znít. A tak jsme například získali zvuky fantomů, protože fantomové tak se spawnují, když dlouho ve hře nespíte. No a jelikož ten hlavní zvukař tak měl v té době velmi malý dítě, no a to je přesně to, co se stane, když máte tohle dítě, tak dlouho nespíte, tak se rozhodl, že ty zvuky fantoma bude jeho brečící dítě, a pokud teďka poslechnete ten zvuk toho fantoma a zaposloucháte se pořádně, tak to opravdu je zvuk nějakého brčícího dítěte, jenom se spousta efektama. Když budeš poslouchat pozorně, vlastně uslyšíš, že je to pláč. Ale i samotný hlas tak je velmi mocný nástroj, který můžete upravovat a ovlivňovat podle toho, jakou chcete, aby emoci vyjadřoval. Takže například se to nejvíc hodí u takových těch mobů, který se trošku podobají lidem, ať už to jsou obyčejní piglini, nebo tak to může být samozřejmě i klasická vyčka, kdy opravdu tyhle ty mobové tak mají spoustu různých emocí jenom podle toho, jaký zrovna hlas jim dáte. Co takového? Něco takového. Je vystrašený. Se velmi rozlobí. Pak je to... A pak to zase uteče. Jsou velmi primitivní. Jako ty piglini, tak prostě byli naprosto fantastický, jak to tam předváděl. Každopádně asi nejvíc překvapivý, co pro mě bylo, tak bylo, jak vznikl zvuk pavouka, protože když se podíváte, tak jestli jsem to správně poznal z toho videa, tak ten zvuk pavouka, tak je zvuk sprchy.
Velmi zajímavý tak taky bylo, když tam ukazoval, jak vznikly zvuky pro item framey, jak to, když je tam dával, nebo naopak, když ty item frame, když ty itemy v tom item frameu prostě jenom otáčel, že to byl prostě nějaký obyčejný gumovej hřeben. Takže tohle je, když vložíte předmět do item frameu. A když otáčíte, jo, malá blbůstka. Když potom potřeboval vytvořit zvuky pro fúzi, tak samozřejmě si jenom prostě stoupnul na nějakou desku, která simulovala ty zvuky, který právě chtěl vytvořit, no a na ní tak prostě jenom trošku šlapal a krásně si to nahrál. Pro různý rohy tak potom využíval ten normální hudební nástroj, který teďka absolutně netuším, jak se jmenuje, ale vypadá prostě jako velká dutá trubka. A všechny zvuky koček v Minecraftu tak jsou nahrávky jedný jediný kočky, a to jeho kočky jménem Odi. Naproti tomu koz tak máme v Minecraftu spoustu, a jelikož každá koza zní trošku jinak, tak se chlubí tím, že tyhle ty kozy nemůžete slyšet v žádný jiný hře. No a absolutně nejtěžší, ale zároveň nejzajímavější natáčení zvuků tak bylo, když přidávali v 1.13 delfíny, kdy museli nahrávat jak nad vodou, tak i pod vodou. No a proto nahrávání pod vodou tak museli používat speciální právě podvodní druh mikrofonů. Zvukový engine Minecraftu tak je podle nich velmi jednoduchý a víceméně vývojářům umožňuje jenom měnit hlasitost těch zvuků, které se přehrávají, a ještě tak jim umožňuje měnit jejich výšku, což využili například v nejnovějším snapshotu, ve kterým přidali zvuky praskání bublinek, přičemž ty zvuky tak mají postupně vyšší tón, čím méně těch bublinek máte. No a z toho důvodu tak se opravdu každý zvuk v Minecraftu počítá, každý ten zvuk, který se přehraje, tak má určitou váhu, a zároveň tak podle těch vývojářů ty zvuky Minecraftu tak mají hodně takovej domácký zvuk, kdy to nezní jako nějaký super profesionální zvuky z nějakého velkého nahrávacího studia, ale trošku to zní, jako kdyby je někdo vytvářel na koleni, ale v tom nejlepším slova smyslu. No a přesně tohleto tak ty vývojáři chtějí zachovat i při nahrávání těch nejnovějších zvuků, tak aby to všechno opravdu znělo tak, jak Minecraft zní již přes 15 let. Na závěr toho videa tak ještě přichystali pro toho hlavního zvukaře takovou menší challenge, kdy měl během 20 minut ozvučit takovej kratší klip s pomocí toho, co našel kolem sebe. No a tak například tak musel používat hruličku toaleťáku na to, aby vytvořil zvuky villagerů, a trochu překvapivě na to, aby ozvučil zvon, tak nepoužil žádný zvonek, ale použil na to nějaký velký kovovej labor, do kterého udeřil. No a nejzajímavější tak asi byla kombinace a skládání a vrstvení zvuků, přitom když vystřelil z tridentu, kdy tam můžeme vidět, že na to použil různý údery, švihnutí ve vzduchu, ale i třeba vibrující kovový pravítko. A jako příklad toho, jak je Minecraft komunita neuvěřitelně zvídavá, tak ten vývojář použil příklad toho, kdy přidával do Minecraftu před pár lety speciální jeskyní zvuk, přesněji tak zvuk K14, no a do tohoto zvuku tak přidal obrázek creepera do spektrogramu tohoto zvuku. A myslel si, že tenhle ten easter egg tak potrvá hráčům najít několik měsíců, jenomže co se nestalo, vyšel snapshot s tímhle tím zvukem, no a během pár minut tak to lidi našli. Napište mi, co si myslíte o Minecraft zvucích i o nových logách, nezapomeňte na odběr, nezapomeňte na like, já se budu ještě nějaký další věc někdy. Takže čus!